Říkáš si, k čemu to tady mám, že jo? Ne, jako, vážně dneska nic vařit nebudu. To je jenom jako pro některý z vás, kteří ještě nedali like na tohoto videjko, že jo? Takže kdo nedal like, tak toho fláknu tohoto panvičkou. A pod tím samozřejmě budu taky ničit nějaký věci, přece jenom máme tady dneska další díl z Furniture of Fury. Ne, že ne, ale fakt jako doufám, že ji nebudu muset používat jako někoho z vás, jako, takže pokud jste ještě nedali like, lidi hoďte like, ať nemusím tu krásnou panvičku používat. A nebo tady mám jako ještě samozřejmě deštník, kterým bych taky mohl něco ničit, třeba, nevím, prostě lidský život je, nebo taky věci v tom Minecraftu. Ale předpokládám, že takhle mrňavej, ono to fakt jako nevypadá, on je fakt malej. Ale fakt takhle mrňavej, to tak asi používat jako na nic, jen tak jako nebudu. No nic lidi, ale dost kravin, dneska lidi tady máme další pokračování z týhletý mapy z Furniture Fury, kde se snažíme úplně všem možným ničit všechny možné věci v nějakém určitém baráku. A jak už si můžete všimnout, v Minecraftu mám krásně připravenou už pánvičku, nebo teda jen doufám, že to není nějaká ta pánvička, kterou jsem vlastně tady teď před chvíličkou měl, protože nerad bych si ji zničil. A zároveň dneska bych se nám měl odemknout ještě nějaký další věci, jako třeba tenhle ten krásný trpajslík, tady tahle ta baseballová pálka, kytara, anebo taky pořádný kladivo. No nic, já to lidi nebudu zdržovat, jdeme se pořádně vrhnout tady krásně do nějakého dalšího levelu. Myslím si, že toto je nejlepší level, který ještě jsme jako nehráli, takže pojďme se ho tady krásně dát. No a jdeme se o to lidi vrhnout, pokud se vám bude velikolí, běhte určitě like, jak jsem říkal už na začátku. A jdeme se o to vrhnout. Dneska tady máme goal 27,5 tisíce, máme na to krásně 3 minuty. Takže samozřejmě začneme tím, že budeme všechno možný ničit právě pomocí rukou a podobně, protože momentálně jako nic jiného nemám. Samozřejmě mám teď to kafe, takže kafem to můžeme taky všechno teď ničit. S kafem prostě nemám žádný nikdy problém. Ha, už tady máme krásný takovýhle. Počkej, už si boxovací rukavici, ale já chci ten krásný klíč, protože to je super. O, ale už mám panvičku, tak jdeme si vzít panvičku. Panvičku, jak tak koukám, na to dáváme skoro úplně kompletně všechno na jeden hit, což je úplně super. Nebo jako kompletně na jeden hit si myslím, že budeme dávat úplně všechno potom pomocí právě toho kladívka, ale dneska se k tomu musíme ještě jako dopracovat. Takže já doufám, že to bude totálně v pohodě. Hele, tady mám dokonce záchod, kámo, celou vanu prostě. Hej, já si třeba nedokážu představit, že bych zničil vanu pomocí má panvičky, ty krása. To si fakt jako nedokážu představit. Dokážete si to lidi představit? Já jako fakt ne, to prostě jako to byste museli vynaložit takový úsilí, že prostě, já nevím, mě spíš přijde, že by to odnesla ta pánvička, než že by to odneslo to umyvadlo nebo klidně ta vana celá, protože jako nevím, jak byste to sakra jako dělali. Sakra, už tady se toho pobíhají nějaký ty podělaný pavouci, to se mi moc nelíbí. Přece jenom, kdyby to střílal Martin, tak Martin už by byl celkem asi někde v koutě, že jo. Ale zatím dobrý, hele, zatím se mi to teda celkem daří, musím říct, že docela jako, tady jako jsme vydělali docela dost peněz, nebo zničili dost peněz, to je spíš to správný slovo, protože já tady jako nevydělávám peníze, já tady všechno jenom kompletně ničím, ale wow, když má to vypadá jak nějaký červený pokoj, takový ten rudej, jako jste měli třeba v 50 odstínech šedí. No a já teda musím říct, že mám už jenom teda minutu, takže jsem docela teda jako v řiti, takže já teďko se v rychlosti teda půjdu asi kouknout ven, aby jestli tam teda jako máme nějaký věci, protože ty krása ještě 10 litrů musíme někde nahrávat. A já vůbec jako reálně nevím teda jako, kde to mám sebrat, protože tady jako není nic jako hodnotného úplně kompletně, už jenom 7 tisíc teda, jako... Vůbec jako, nevím jako kde to mám prostě sebrat, ale možná gauč mi přidá trošičku. Ne, vůbec mi nic jako nepřidal, takže to jsem úplně totálně v řeti, kámo. Hele, kámo, no tak to můžu zničit, to zničíme, to je celá kuchyň, kámo, když zničíme kuchyň, tak snad budeme v cajku, já v to teda doufám, protože kuchyň přece jenom sama o sobě stojí takových peněz, lidi, jako to by se doma neřekli, kolik stojí, má prostě celá kuchyň, ale celá kuchyň se pohybuje třeba o 20 tisíc. Klidně do nějakých i 200 tisíc, to je úplně šílený jako. Já úplně totálně vždycky nechápu, kdo by za to dal takovýhle prachy, to je úplně šílený. Kámo, dělej to ještě, prosím, máme to, mám to, yes, kámo, to bylo jen tak. Děká se, čumem, jen tak jsem to stihnul a tyjo, jako kdyby tam nebyly potom na konci nějaký ty dobrý věci, tak bychom to asi nedali. Hele, ale teďko už máme teda, koukám, že jako takovýhle zahradního trpaslíka, který můžeme taky kompletně všechno ničit, no tak to bude celkem vtipný, protože, co si budem, zahradní trpaslík většinou bývá z porcelánu a porcelán do něj, když jenom ťuknete, tak většinou se úplně celý roztříští, takže v tom je to fakt vtipný. No tak či tak, my půjdeme teda samozřejmě na nějaký další level. Počkej, to je jiný level, není to ten samý, co jsme měli předtím, takže to dobrý. Já už jsem se trošičku lekl, že to je na ten samý, co jsme měli teďko před chvilkou. Už mám, koukám, že hezky tady ten klíč, ten se hodí. Máme tady samozřejmě auto, no tak samozřejmě auto hned zničíme, ty kráso.
To si děláš legraci, že jsem nedostal 20 litrů? No tak nechci říkat, jako a tohoto je úplně nejvíc easy level, co může být, když na začátek vám tady dají krásně auto, ty je, co si víc přát. Ale tak či tak já ještě vezmu tady nějaký tyhle ty věci a poničíme tady úplně kompletně všechno možný, prostě to, co se nám jako podaří, tak prostě zničíme. Teďko už tu nemusím brát jako takový hroty jako předtím, co si budem, předtím jsem to fakt jako hrotil, protože jsem prostě to nestíhal, ale teď to stíhneme úplně v pohodě, protože už teď mám jako splněný limit, takže nemusím nic hrotit, stačí, když prostě jenom budu ničit to, co vlastně chci, ale teda jako to je to šílený, že teda prostě takhle trpaslík vám zničí kompletně úplně všechno. Jako pochopil bych, kdybyste měli prostě klasickýho trpaslíka, jako který prostě já nevím, jako myslím, jako v lidský formě myslím, jako trpaslíka, jo, prosím vás. Kdyby prostě k vám přišel do domácnosti nějaký prostě týpeček, trpaslík a prostě řekl, kámo, vypadni, teď ti to tady všechno zničím. Tak to bych ještě pochopil, protože ten trpaslík by měl třeba jako nějaký kladívko, jo, prostě, kterým by to všechno zničil. A když mám prostě já zahradního trpaslíka, který vlastně když ho mám, tak jako tím můžu něco ničit, tak mi to přijde fakt jako, nevím, no prostě divný. Ale a nechci říkat, ale ten baráček je teda fakt jako mrňavej, teda koukám, že má ještě další patro. Ježiš, kámo, tak ten stůl je fakt pěkný, ten byl pěkný, to bylo úplně, to mi bylo líto to úplně ničit, to byla fakt jako škoda si myslím. Hele, dokonce i tady mají takovýhle odpadkáč, to docela se taky divím, kdy krása. To je fakt, kdo má takovýhle odpadkáč, to má vevnitř v baráku, to fakt jako nechápu. Ale tak zničíme samozřejmě celou tuhle tu ještě kuchyň, jako předtím dneska, ty krása už mám na skromážených 40 litrů, já má zírám, to je fakt úžasný. To jako beru, to je nádhera, jako, komu by se to sakra nelíbilo. No a vidím to jednoduše, asi si teďko chvilku počkáme, než nám vyprší limit, abychom mohli jít na další level. Paráda, splnili jsme úkol, prostě úplně v pohodě, skoro dvojnásobně jsem to měl. No a máme tady teda další level, Buster's Stuff and Things, což vypadá, že budeme mít asi nejspíš nějaký obchodák, ve kterým prostě budeme moci úplně kompletně všechno zničit. No tak to se na to těším, protože tam bude opravdu hodně věcí, které podle mě budou mít docela velkou hodnotu. Samozřejmě na to máme krásnou baseballovku, takže to bude úplně ideální level. Takže pojďme se do toho krásně vrhnout, vezmeme si teda baseballku, pokud ji tady samozřejmě najdem. A máme teda úkol, máme udělat teda 34 000 damage, což je docela dost, co si budem. Teď už mám dokonce i baseballovou pálku, to ne, ale mám tady takhle kudle hezký rukavici. No a hned na začátek, tyjo kámo, baseballka, no tak easy. Teď mi stačí už v podstatě jenom došel jenom tak jako jednou, dvakrát fláknout, to mám to hotový, že jo. Ty krása, hele, tady mám dokonce i nějakou takhle to, nějakou manažerskou pozici, no tak tomu to tady krásně zničíme, chujovi, který vlastně chce, abych to tady zničil, tak hlavně, aby jsme to zničili u něj, že jo, ne, aby jsme zničili něco jiného. No, tak či takhle, pojďme teda samozřejmě ničit všechny možný tady nějaký pohovky, křesla, všechno možný, no chápeme se. Hele, for real, mě tenhle ten obchod docela dost připomíná IKEA, teda jako nechci nic říkat, ale prostě připadá mi to jak IKEA totálně, ještě k tím vzhledem, jak to vlastně vypadalo hned na začátku, tak to byla prostě jasná IKEA. Tak snad teďko IKEA neuvidí vlastně tohleto videjko, protože přece jenom bylo by to docela blbý, kdyby třeba se mnou chtěli nějakou spolupráci, a najednou by viděli, počkej, ale on má ničí naše baráky, dej věci, prostě to jako, to ne, tomu spolupráci nedám. To by bylo fakt jako hodně špatný, co si bude, ale tak jako, já myslím, že to asi IKEA sama o sobě neuvidí, takže to je jedno. No, tak či tak, hele, mám už polovinu, takže úplně v pohodě, kámo, dobrý dej tyhle ty gauče, no gauče teda, no pohovky, chápem se, takže ani pohovky, kámo, gauč ani pohovka, boha, to je má pořádná postel, co za tady milu za nějaký blbosti. Ale dobrý, jako tyhle ty postele mi krásně teda jako vydělávají, to je docela dobrý, musím říct, že vlastně teďka už jenom 10 litrů, jo, takže pohodka, já myslím, že úplně v pohodě to zdíjáme, není žádný problém. Tady jsou další postele, to spíš vypadá, jak kdyby jsme byli v nějaký pohádce, v nějakých 7 trpaslíků, že tady mají takhle ty malinkatý postýlky, a tak bohužel už je tady nemají, takže jejich smůla, no nestíhaj to, nestíhej si uvelebit do postele, no. Ok, v pohodě, hele, tak já to tady teďko zničím, máme už skoro vlastně udělaný goal, takže úplně pohodička, vlastně ty postele by v tom krásně pomohly. Já jsem celkem spokojený, ty krásno, už to na tohle 36 tisíc, pohodička. Tak pojďme si možná teď ho to ještě projít, takhle jak to tady celkově jako vypadá. Já tady pár jako věcí samozřejmě ještě jako zničím, aby jsme měli větší skóre. Máme tady takovýhle krásný jako jídelní stoly, který vypadá fakt jako pěkně, vypadá fakt jako
fakt jako pěkně, jednoduše to takhle řeknu, protože fakt jak jsou velký, to je prostě paráda jako. Tady máme mikrovlnky, který můžeme všechny zničit, protože přece jenom to jako krásně jako můžeme, to tady jen tak nenecháme ledem, protože takhle to řeknu prostě jednoduše. Hele, tady vařiče, dobrý, myčky, prostě všechno, co byste mohli v IKEA najít, to je úplně šílený, prostě jak je to úplně totálně podobný. No, nebudem to řešit lidi, prostě máme úplně takových hrozných peněz už nastrádaných. A půjdeme asi prostě do dalšího levelu. Tram, tada, máme to hotový, krása. A tady máme tady další level, který se jmenuje 808 Jigar Boulevard, což je evidentně nějaký úplně totálně strašně bohatý nějaký týpeček a my už tam krásně půjdeme rozmlátit, na to se docela těším. Nicméně, tak či tak poslední level je potom tady ten Brightmoor Estate, což je teda... Počkej, to není poslední level? OK, ještě tady máme evidentně asi další... dva levely před sebou, no to bude zajímavý, tak či tak, my teďko se máme tady krásnou jakouhle kytaru, kterou vlastně využijeme, má level 10, nebo prostě damage 10 a vlastně skoro všechno můžeme dávat skoro, no skoro všechno na jeden hit, takže to bude fakt paráda, pojďme to teda vyzkoušet, půjdeme na tohle ten krásný level, cože, 57 tisíc, no tak to jste se zbláznili, kámo, tak to nestíhám, teda nechci nic říkat, jo, ale pozor, máme to teda 5 minut, jo, takže je možný, že to úplně v pohodě stihnem, ale taky je možný, že to vůbec nestihne, no, těžko říct, na 100%, ale věřím tomu, že tenhle ten barák bude kompletně strašně obří, takže je možný, že tady najdeme i nějaký jako drahý věci, třeba dokonce i nějakou tu garáž, kde bychom mohli prostě najít nějaký krásný hezký autíčko, který bychom krásně mohli rozmlátit a bylo by to jako parádní, takže ještě uvidíme, jak to jako reálně dopadne. Hele, panvička, díky, s panvičkou to jako krásně umíme, přece jenom jako prostě rozený kuchař jsem. Jdeme rozbádit celou kuchyň, prostě easy, ta je prostě asi nejlepší, úplně totálně na pohodičku. Já bych teda jako ale bral hlavně tu kytaru, jako jo, že jestli najdeme teda tu kytaru někde, kde se bude třeba povalovat, nebo já nevím, jako třeba mi to dá, nebo těžko říct, ale prostě kytaru bych jako bral, jo, prostě aspoň nebudu muset prostě takhle tolikát klikat, protože, kytara, dobrý den, děkuji za kytaru. Takže pěkně, tady máme teda nějakou šatní skříň, na to úplně totálně kašlu, toto zničíme hezky na jeden hit, děkuji. Ale máme tady auta, no tak to bude úplně totálně na pohodu, čiště to lidi, prostě nechci říkat, máme hotový goal. Takhle rychlý jsem to fakt jako rádně zase jako nečekal, ale jako co byste čekali, je to prostě sídlo nějakýho týpka, který prostě má evidentně strašně moc peněz, takže jo logicky, bude tam mít evidentně prostě ty tři auta, no takže... No, dobrý, tak máme hotovo, to bylo fakt jako rychlý. To je nejdřív, nevím, teďko lidi napadlo, že já tady vlastně celou dobu nemusím vůbec čekat, já vlastně to můžu lívnout. Já jsem fakt dement, takže pojďme dát tady krásně tohleto, game ended, new level unlocked. Já jsem fakt nemám prostě dement, já jsem to celou dobu takhle mohl dělat. Ty, hrozný. Tak či takhle lidi, odemknu se na teda další level, který se jmenuje Brightmoor Estate, což by měl být teda předposlední level. Já osobně jsem docela zvědavý, jaký bude teda ten level ten poslední, jenom ten bychom asi jim tak jako zběžně zkoukli, když počkej, high score. Ne, tak to není další level, to je úplně první a on je takhle šedej. Aha, tak jsem nečekal, že bude šedej a no... Já jsem si myslel, že je zamčený. No nevadí, tak či tak, máme tady teda poslední level, kde už bychom teda konečně měli používat krásný kladivo. Takže uvidíme, jak to dopadne. Já doufám, že se nám to podaří. Hele, už tady na začátek máme hezky takhle kafíčko, takže paráda. No a jdem se o to pořádně lidi vrhnout. Tady máme hezky klíč, děkuji, děkuji, krása. Teď je na mě na začátku jako nejdůležitější prostě nabrat nějaký ty věci, pomocí kterých vlastně to můžete ničit, protože ono je to celkem docela dost složitý, jako to sebrat, protože přece jenom ono. Jako se vám to třeba ani nemusí spavnout, jo, takže já fakt jako doufám, že tady aspoň získáme právě nějaký to kladivo. Kámo, zrovna o tom mluvím, no tak jako paráda, že jo. Kámo, já mám fakt jako skoro na jeden hit, skoro na jeden hit. Jinak by the way máme damage 15, jo, by the way vojde v tom baráku mají dokonce i svoje vlastní kino, jo. No to si děláš legraci, ne. To je fakt jako nefér, já chci taky svoje vlastní kino. Si fakt dělají legraci, to je no má, já budu muset asi doma tak 500 let prostě pracovat, abych si na to své vlastní kino prostě našetřil, jinak nevím no. OK no, tak či takhle, já bych šel asi nejspíš dolů, koukneme se právě dole, jestli tam náhodou nejsou nějaký garáže nebo něco, přece jenom v garáži bývá prostě jako to nejdražší, co vlastně máte tady z celého baráku, protože jo, kde by se jinde prostě chtěli schovat prostě své krásné vymazané mazlíčky, na čtyřech kolech, že jo, logicky. Dobře, tak já teda zkusím to i oblídnout, jestli teda opravdu máme teda nějaký
auta nebo ne, protože zatím to teda vypadá, že žádný auta teda nejsou, což mi docela dost štve teda, jo. A jako, jsem samozřejmě smířený s tím, že třeba je možný, že žádný auta jako uschovaný nemají, ale přijde mi to teda fakt jako divný, protože lidi, co mají takovýhle obří baráky, tak většinou prostě ty auta tam mají, že jo, takže někde by to tady prostě mělo být, ale prostě štve mě to, počkej, o to, kámo, tady auto, jest, takže jedno auto, druhý auto, třetí auto, kámo, už mám skoro 70 litrů, ne, už mám přes 70 litrů, aha, takže já už jsem ten level dodělal, to jsem si měl až sem, ne? Co? Úplně náhodou prostě najdu garáž, už mám všechno hotový. TP, šílený. Ještě se podívám na druhou stranu, protože mně přijde, že možná na té druhé straně máme taky ještě garáž. Protože, jo, vidíte tady to? Nejde garáž? No jasně, že je tady garáž, že easy, lidi, máme přes 100 litrů. Přes 100 000 jsme udělali damage. To je paráda. Já jsem o sebe prostě hrdej. Kdo by nebyl. OK, takže pojďme teda se vrátit tady zpátky, jdeme do exitu. All levels completed. Lidi, splnili jsme kompletně všechno, zničili jsme všechny baráky, všechny věci v těch barákách. Hele, já jsem spokojený. Takže asi tak, lidi, doufám, že vám video líbilo, pokud jo, dejte like. A i tak, prostě ten like hoďte, jako jinak vás toho tu panvičkou fláknu, jako to nechceš. My se uvidíme prostě u dalšího videjka, někdy příště, třeba zítra, a uvidíme se. Čus.